Kapitola sčítání 7, očítání 13, minus, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte a napište odpovědi. Potřebné údaje vyhledejte na obrázku. Tak se pustíme do slovní úlohy A. Okolik litrů vody. Je v zelené nádobě více než v růžové nádobě. Tak mám vyhledat informace na obrázku, takže nejdříve zelená nádoba, která je zelená, tady ta spodní je zelená, a hladina vody dosahuje na té číselné osek 5C, a tady je napsáno L, takže tam. Ta hladina dosahuje do výše 5 litrů. V zelené nádobě je 5 litrů vody, nezapomenu na jednotku. Růžová nádoba. Hladina dosahuje ke trojce, takže v této nádobě jsou 3 litry vody. No a co já mám zjistit? Okolik litrů vody je v zelené nádobě více? Takže když bych vzal tu zelenou a postavil vedle ní tu růžovou, tak tam dosahuje ke třem, takže tady to množství je navíc. Jak to zjistím? No, od toho většího objemu, 5 litrů, odečtu ten menší, minus 3 litry. No, jestli tohle někdo nevíte, rovná se 2 litry. A napíšeme odpověď. Okolik litrů vody je v zelené nádobě více než v růžové nádobě? V zelené nádobě. V. Velké písmeno na začátku věty. V. Z. L. Ne. Nádobě. Na. Do. bě, Pozor B. S háčkem. Slabika bije. Je a co? O? Vejde se mi to tam všechno. Dva litry. Zkusím to. Vody. Pozor, tvrdé i. Aby tam nebylo vodí kde je tvrdá souhláska. Více. Více. A tam už vím, že je měkké. I není to ve vyjmenovaných slovech. Tohle by bylo více. Více. Tak, tak, na konci věty tečka. Ještě B -čko zkusím. Okolik litrů vody je v modré nádobě méně než v růžové nádobě? Tak, modrá nádoba tady nahoře. No jo, tam je trošku, tam je jenom jeden litr. Jeden litr. A v růžové tady jsou ty tři, Takže v modré je 1 litr a je tam o tolikle méně. Takže ještě jsem zapomněl tady dopsat ty 3 litry. Znovu vždycky musím od většího čísla odčítat. Tři litry minus 1 litr. Rovná se no velice těžký příklad, že jo? 2 hm? litry. Tak a odpověď. Okolik litrů vody je v modré nádobě méně než v růžové nádobě. Takže v modré nádobě v, modré mo, d, re, modré nádobě na, do, bije, pozor na ten háček, nádobě na, na, do, bije je, a teďka pozor, o dva litry, vejde se mi to tam, vody, vody, co? Méně. Méně. No je to jen tak tak. Méně. Slabika ně, n, e s háčkem. A na konci tečku. To bych zapomněl. No, tohle mi dalo dost, no takže to C, to už si uděláte sami. Dejte se do práce.